Tak, krásný den, dámy a pánové. Mé jméno je Blahoš Maršálek, pracuji v Botanickém ústavu Akademie věd, kde se mimo jiné zabýváme také problematikou biokorozí. Zabývali jsme se touto problematikou v minulých letech, a protože jsme udělali významný posun, a to i na mezinárodní úrovni v této problematice, tak jsme se rozhodli zorganizovat tento workshop, který je takhle distanční. Třeba ho uvidí více lidí, než by přijelo účastníků do Prahy. Problematika biokorozí je celkem věc, která není vnímána úplně všemi, třeba v České republice, tak jak ve světě. Chcete-li to nenazvat biokoroze, tak říkejme třeba znehodnocení nebo poškození organismy. A jedná se obecně o změnu vlastnosti materiálu v důsledku použití v důsledku živých organismů. A to jak jejich metabolickou činností, tak tím, že tam ty organismy zůstávají. Běžné to je zde takhle u vodních děl, kde to vidí většina lidí na první pohled, protože tam, kde je voda, tam je život. Vidět je to taktéž takhle na památkách, kde po čase zjistíme, že ani nevidíme do tváře vytesaného hrdiny, protože mikroorganismy, pískovce, opuky a takové materiály opravdu zničí natolik, že ta destrukce zničí drobné reliéfy. Zásadní technický problém je to takhle v případě chladicích věží, mostních konstrukcí, protože železobeton, který má vevnitř armaturní výstuže, železitými bakteriemi naprosto rozpuštěné železo, se může jako perník opravdu složit, a známe nedávné případy, například Janovský most, kde zrovna ten železobetonový opěrný tedy a tažný kus byl skorodovaný natolik, že spadl celý most. Takže vidíte, že to nejsou nějaké teoretické problémy, a jde opravdu o to, že to lze reálně v praxi využít. Poškozování, znehodnocování materiálu se ještě někdy ve světě rozlišuje na estetické znehodnocení, kde si třeba nepřečtete, co to je za dopravní značku, a nebo funkční poškození, kdy opravdu ten materiál je natolik zničen, že přestane plnit svoji funkci. To princip toho poškození ještě dělíme dále na to, jestli je to takzvané asimilační poškození, to znamená, že ten materiál byl pro organismy potravou, čili vyloženě ho strávili. Příklad jsou třeba materiály plastové, které třeba izolují kabely, a najednou ty kabely probíjejí a ne, ta izolace tam již není, je rozložená. Nebo si představte rozložené dřevo, dřevomorkou například, nebo tu sochu, do které již nevidíme do tváře, prostě opravdu strávili ty organismy, to stalo se to potravou, nebo disimilační, a to je proces pomalejší, kde vlastně na biomase mikroorganismů, které tam narostly, rostou další organismy. Představte si to například, že takhle máte na fasádě řasy, což jsou autotrofní organismy, kterým stačí jenom světlo, teplo, živiny z té fasády. Naroste tam biomasa, která když se rozkládá, tak tam na nich roste už bakteriální biomasa. A to už je zdroj materiálu třeba pro plísně, což jsou heterotrofní organismy. A ty zase pronikají podstatně víc do hloubky a tvoří jiný typ poškození těch materiálů. Jak to tedy vzniká? No, musí vzniknout zásadní podmínky vhodné pro růst těch daných organismů. Nejčastěji tam stačí voda, někdy stačí i vlhkost, což je opravdu o to nebezpečnější, například v interiérech hradu a zámku, poškození gobelínů, fresek, kdy opravdu po několika letech nerozpoznáme, co na té fresce bylo, protože to bylo opravdu doslova a do písmene sežráno plísněmi a bakteriemi. A někde stačí vlhkost, ale většinou je to voda. Je tam musí být vhodná teplota pro metabolismus těch mikroorganismů a samozřejmě také zdroj živin. V případě řas, sinic, mechulišeníku stačí obyčejný prach, v kterém jsou živiny. V případě heterotrofních organismů, plísně, bakterie,
To je například ta odumřelé tělička těch řas a sinic, které byly prvotními kolonizátory. Určitě to znáte z přírody, když se rozhlednete kolem sebe. Organismy, které způsobují korozi a znehodnocování materiálu, jsou z různých říší, rostlinné, živočišné, z říše hub. Základní skupiny avšak, které zásadně potřebujeme mít pod kontrolou, jsou řasy, sinice, mechyly, šejníky a rostliny z organismů autotrofních, čili ty, co mají chlorofil. A z heterotrofních organismů jsou to především bakterie a plísně, houby, chcete-li. Samozřejmě poškození také tvoří živočišná říše, například brouci, všekazy, roztočí, ale ukážeme si i krásný příklad potom slávičky mnohotvárné. Jak to tedy funguje? Funguje to tak, že buňky, řas, sinic, ale také plísní, bakterií i lišejníku prorůstají, aktivně vrůstají do pôru. A to tak, že přímo je vytváří ty pory, anebo když jsou tam mikropuklinky, tak oni prorůstají, využívají ty mikropuklinky. Jestliže tam nejsou ty mikropuklinky, jsou schopny pomocí enzymů a organických kyselin se postupně propalovat dovnitř do materiálu. A není to jenom pískovec nebo pálená cihla, pálené tašky. Jsou to opuky, jsou to betony a hloubka, do které jsou schopni ty organismy pronikat, je překvapující. To je teprve nedávné zjištění vědecké, které zjištilo, jak hluboko mohou tyto organismy pronikat. Dělají to právě díky tomu, že jsou schopni aktivně metabolicky dělat, produkovat extracelulárně, čili mimobuněčně materiály, které propálí a má za následek je tedy mechanické rozrušování. A samozřejmě, když už tam ta biomasa je, ty organismy, tak oni mají běžně 80 až 95% vody, takže i když ten organismus odumře, zůstane tam ta voda. Jestliže ta voda zmrzne, vznikají mikropuklinky a dochází k dalšímu následnému poškození, v tomto případě mechanickému pomocí mrazu. Biokoroze rozdělujeme také podle prostředí, kde vzniká. Budu vám ukazovat hodně fotky z elektráren, z dolů, ale vzpomeňte si v kuchyňské prostředí, prádelny nebo skleníky. Specifické prostředí je prostředí stájí, kde je ještě amoniak navíc. Takže to jsou specifické dle prostředí. Dle materiálu se zaměřujeme především na stavební materiály, silikáty, plasty, pryže, kovy, betony, ale také nátěrové hmoty, fresky nebo gobelíny a materiály, které jsou chráněny z hlediska památkové péče. Dle oboru samozřejmě je to především stavebnictví, důlní zařízení, dopravní letecké techniky, ale také archivní materiály nebo třeba polymerní implantáty. Konkrétní otázky z konkrétní praxe. Já jsem se tady zmiňoval o těch plastech. Tady vidíte, vidí ostatní taky tu šipku? Vidíte tam tu šipku? Tak tady vám ukazují konkrétní místo, kde konkrétně Aspergillus niger. Niger opravdu totálně strávil biodegradovatelné plastové obaly kabelů, které sloužily jako signalizace ve velkém technologickém celku, takže oni potom dostávali falešné signály, stále byl poplach, takže z tohoto pohledu vlastně oni úplně byli dezorientovaní a museli vypnout signalizační zařízení, protože ty plasty, jim tam někdo poradil, že ty kabele mohou být z biodegradovatelných plastů, což opravdu nemohou. Další taková ukázka je zde, když vidí třeba technolog ve velkém technologickém zařízení takovéto velké bílé fleky, může se obávat například, že jde o plísně. Podívá-li se však odborník zblízka, zjistí, že jsou to minerální inkrusty, to znamená, že v tomto místě pouze prosakuje voda zvenku, ty minerální látky se tam vykrystalizují, ale není to nebezpečí pro technologii, není to nebezpečí pro třeba
pracovníky, kteří tam pracují. Na rozdíl od takového černého fleku, na kterém už vidíte, že jsou nárosty, je potřeba, aby se podíval potom odborník zblízka, mohou to být rozsivky, což v principu není poškození ani mechanické, ani zdravotní riziko, ale jestliže jsou to plísně, a v tomto případě to bylo konzorcium plísní, tak je to samozřejmě riziko nejen pro pracovníky, kteří tam pracují, protože tam jsou alergické látky a pachy, které to produkuje, ale ty plísně jsou schopny prorůstat velmi hluboko, desítky centimetrů dovnitř do toho betonu, kdy jsou schopny ničit polymer, což je v podstatě vápníkový polymer, je beton. Když vidí technologická obsluha takovýto rezavý flek, okamžitě by měla zpozornit, protože vidí, že rozpouští se tam železo. Pod tím betonem jsou totiž armaturní dráty a jestliže tam pronikly železité bakterie jsou schopni z armaturní tyče, která má třeba 3-4 cm v průměru, do 10 roku udělat úplně cinkdrát, který je tenký drátek, který zdaleka nepůsobí mechanicky to, co tam má působit. A první takové signály jsou, že vidíte na povrchu, že se to železo vlastně rozpouští a vyplavuje se ven. Okamžitě zpozornit, tam probíhá biokoroze železitými bakteriemi. Další příklad je krásný, tady vytažený kus potrubí, kde slávička mnohotvárná, což je vlastně mušle, která se invazivně šíří Evropou, celou Ameriku zachvátila již a dělá opravdu významné poškození technologických celků, protože když toto si představte, ono to vypadá malé, ale když toto je píst, který má v průměru 25 cm a délku 180 cm a jsou na to dva takovéto písty a musí pohnout klapkou uzávěrem, který uzávře přívod vody na elektrárnu, která je v hloubce 60 metrů ve velkém hydrostatickém tlaku a vy to nedovřete tak, že to opravdu nedovřete, tak máte technologický problém. Jestliže někdo je nevědom si takovéhoto problému s biokorozí, tak udělá pohyb dopředu, zpátky, aby to takzvaně rozhýbal. A věřte, že taková slavička je natolik brutální, abrazivní materiál, že pohyb tam zpátky vydrže tak hluboké díry do nerezové oceli, že výměna potom toho pístu uzavíracího stojí miliony, v tomto případě i přes 10 milionů. Takže toto je reálný problém a ty biokoroze opravdu jsme nuceni čím dál víc vnímat pro řízené stárnutí technologických celků nebo pro ochranu památek čím dál více. Jak se to dělá? Detekce mikroorganismů působící koroze betonu je opravdu teď velká výzva i pro vědu, protože zatím se to dělalo tak, že se dělali mikroorganismy na povrchu. To si představte tak, že tam přijdete do terénu a seškrábnete, vlastně takhle přijdete a seškrábnete přímo takhle ty plísně a přinesete je do laboratoře a tam je analyzujete. Jestliže máte ale nějaký gobelín, toho kus neseškrábnete, ten si neodnesete do laboratoře, tak se dělají otisky nebo stěry, abychom sterilními materiály vlastně zjistili, co se nám na to otiskne a to si rozkultivujeme v laboratoři. Daleko složitější záležitost je, chceme-li zjistit, jak hluboko pronikly tyto organismy do materiálu. Dřív se dělaly řezy. Představte si opravdu nějakou pilku nebo kotouč, kde si tou flexkou proříznete dovnitř do materiálu. Není divu, že takhle vznikala Hausova čísla a informace, že půl metru do hloubky betonu nebo nějakého žulového kvádru pronikly organismy. Nikoliv. Oni tam jenom byli zanesený tím kotoučem při tom řezání. My jsme v rámci našeho projektu museli používat přímo metody, které se používají pro kosmický výzkum, sterilní technologie, kde se to neřeže a musí se to lámat ve sterilních prostorech. Takže my jsme opravdu museli štípat, lámat ty betony a i tak jsme zjistili, že ty bakterie, plísně, synice pronikají do 25-30 cm naprosto běžně. Takže když si vezmete opravdu materiály, mostní konstrukce a tak dále, chladící věže,
sochy, tak jsou opravdu poměrně hluboce prorostlí těmito organismy, což je zjištění, které opravdu je znepokojující. No a takhle odebrané materiály si přineseme do laboratoře a buď to děláme difrační termickou analýzou nebo elektromagnetickou rezonancí, konvenční chemickými analýzami, velmi často mikroskopickými metodami, ale také moderně metodami real-time PCR, kde si přímo jsme schopni zjistit, které typy organismů tam máme, například které typy bakterií, jestli jsou to jenom sírné bakterie, jestli jsou to železité bakterie, jaká je to skupina těch organismů. A podle toho jsme schopni také odhadovat, co jsou schopni udělat, jakou škodu, a podle toho cíleně řídit potom nápravná opatření. Takhle to vypadá v té laboratoři. Když to přinesete, takovéto seškrabí, toto je z hloubky hrázního tělesa jedné obrovské přehrady na Vltavské kaskádě. A tady máme ukázku, jak krásně to vypadá pod mikroskopem. To jsou opravdu přímo umělecká díla, to vypadá jak hvězdné nebe, a přitom jsou to konzorcia bakterií kokálních a tyčkových. Tady máme klíčící, to jsou také bakterie. Tady máme fluorescenční mikroskopii synic v tomto případě, krásná vlákna, která prorůstají velmi hluboko, to je zrovna tady z této lokality, ale máme taktéž třeba betony a ty betony prorůstají do hloubky a tam jsme schopni třeba dělat jak ten povrch, tak ty hloubky. Vypadá to nádherně, tady si třeba obarvíme zároveň bakterie pomocí Cybrem a máme u toho v autofluorescenci řas a synic, takže v jednom snímku máme jak řasy, synice, bakterie. Jsme zároveň schopni dělat enzymatickou aktivitu pomocí vizualizace, pomocí sond fluorescenčních. Vypadá to krásně, jsme schopni dělat metabolickou aktivitu 20 cm hluboko v betonu, odsud vytažená synice má metabolickou aktivitu do 5 minut na světle a okamžitě jede fotosyntézu. Pro mnoho lidí naprosto nepředstavitelné, a to jsou organismy, které vlastně tady jsou jedny z nejdelších na světě, takže vidíte, že když si zaměříme přímo zde do toho červeného místa, kde je nejvyšší metabolická aktivita, tak vidíme, že to opravdu žije, že je schopna ze světlozběrných anten posouvat fotony na fotosystém 2 a že normálně probíhá fotosyntéza. Z těch technologických celků i z památek hradu zámku máme mnoho materiálu, jsou to překrásné, i vypadá to i esteticky, ale praxi to vůbec nezajímá, praxe potřebuje vědět, jaké konkrétní problémy jim to může způsobit, takže my jsme pozbírali reálné požadavky praxe, které zněly poměrně jednoznačně. Za prvé, nechceme, abyste při těch odběrech poškodili povrchy. To byla především požadavek památkářů, což je logické. To nejsou jenom sochy interiéru, ale jsou to třeba fresky interiéru, gobelíny a podobně. Čili nepoškodit povrchy. Nechcou čekat na ty výsledky z laboratoří, což jsou většinou týdny, než oni přijdou. Oni, když chtějí aktivně ochránit ty památky, potřebují mít rychle ty výsledky. Ideálně stav zjistit přímo v terénu, protože každý praktik ví, že je velká heterogenita, nejenom na těch památkách, na tom gobelínu, kde víte a ten ochranář ví, že tam třeba má jiný rostný bod v té místnosti, takže v rohu se mu víc plesniví ta památka, než na okraji, kde proudí vzduch. A to samé je třeba na těch ladicích vězích, na těch mostních konstrukcích. Je tam velká heterogenita a my musíme najít místa, kde je větší poškození a tam je potřeba zaměřit tu pozornost, takže my potřebujeme opakovaně měřit právě ty hotspoty, ta problémová místa. A nejenom praktičnost měření, ale požadavek praxe byl i to, aby to vyhodnocení vlastní, čili výsledek, který vidíme, musí být praktický, názorný, rychlý a nekomplikovaný, aby to nemuseli dělat jenom nějací super experti, kteří tam budou jezdit přes půl planety. Protože uvědomme si, prosím pěkně, že problematika biokorozí je celosvětová. Řím, Londýn, Brusel dává desítky milionů euro ročně
do ochrany svých památek před biokrozí. Nevím, jak je na tom Praha, neptal jsem se, ale toto je realita, že opravdu ty biokoroze naprosto reálně ničí ty památky. A kdyby takhle, jak dává Řím v Itálii do ochrany památek, se věnovali mostům, tak by včas zjistili, že ten most v Janově byl ve stavu, kdy není překvapení, že spadnou, protože ta koroze byla zřetelná již 2 roky předtím. Jsou na to záznamy. Takže výsledkem naší práce je přístroj, který je schopen bez toho, aniž by jsme seškravovali materiály, přímo v terénu zjistit základní skupiny organismů, které jsou zodpovědné za biokorozi, a to na principu fluorescence, kdy jsme schopni posvítit různými vlnovými délkami na ten daný objekt, aniž by jsme ho poškodili, a my během řádově 2 minut dostaneme vyhodnocení přímo na displeji a přímo v terénu zjistíme, jak to konkrétní místo je na tom, kolik je tam řas, kolik je tam sinic, kolik je tam rosivek, kolik je tam plísní, kolik je tam bakterií. Samozřejmě ještě nám to udělá standardní digitální fotografii, takže máme přehled celého místa. Takže to je opravdu úplně nová dimenze detekce biokorozí, která umožňuje to dělat přímo v terénu a přímo v terénu vyhodnotit, jsou-li tam skupiny, které jsou problémové anebo bezproblémové. Je zatím obrovská práce validace, standardizace, kalibrace toho přístroje, trvala 3 roky. A srovnávali jsme to s jinými dalšími přístroji, které jsou velmi drahé, jsou laboratorní, nemůžete s nimi pohnout, takže my jsme to nakorobilovali tak, že potom ten přístroj opravdu můžeme vzít do terénu a jsme schopni to kalibrovat. Při komunikaci s praxí jsme však zjistili, že praktiky nezajímá nějaké číslo, pod kterým si nepředstaví, jestli je to moc nebo málo. Praxe chtěla vizualizovat problematiku do škály, která řekne chladné barvy, nechává nás to chladné, teplé barvy nás to vyexcituje a musíme okamžitě něco dělat. A to byl ten princip, kam jsme to dovedli, takže my si ještě v druhé polovině po přednášce ukážeme video, jak se pracuje s tímto přístrojem a to mimo jiné tam bude takovýto výsledek, kde vidíme zde digitální fotografii kůlu dřevěného, který, když uvidíte potom in natura, jak je porostlý zelený a zde to vidíte lišeník, ten bílý flek, tak to nevypadá vábně a my se ptáme, je to dřevo poškozené třeba dřevomorkou, jsou tam plísně, máme plánovat jeho zbourání, bude nefunkční, bude ohrožovat tam někoho v parku, anebo jde pouze o estetické poškození. Měření, které proběhlo, jak jsem říkal, během 2 minut, ukáže, že je tam opravdu hodně řas, prakticky žádné sinice, minimum bakterií, minimum plísní. To znamená, zde interpretace jasná, jedná se o estetické poškození, nikoliv o funkční poškození. Když se však dostanete do terénu a vidíte třeba ty betonové povrchy, tak vidíte samozřejmě na velkých ladicích věžích, jak se ošetřují proti biokorozím, jak se tam opravdu to musí ostříkat, vyčistit, zapravit pryskyřice, které neumožní pronikat vodě do toho materiálu a opravdu se to reálně řeší, protože jestliže se podíváte do detailu a už opryskává se ten beton tak, že je vidět armatura, když to pronikne na další vrstvu armatury, tak to opravdu potom má materiál charakter perníku, nikoli betonu. Nemá to tu pevnost a je to nebezpečné. Zde vidíme příklad takového betonového mostu, betonového zábradlí, kde tady vidíte, že vlastně tento část vlastně toho pevnostního celku je zcela už zdegradován, už jsou tam i mechy, lišeníky, rostliny, který to už je vrcholné stádium. A my se ptáme, a tento snímek je vlastně povrch, z vrchu takhle té betonové mostní konstrukce a my se ptáme,
jestli toto je už takhle na tom, jako tady ten spodní díl. Přiložíme fotografii, uděláme snímek před a po ošetření a vidíme, že jsou zde jak řasy, tak synice, ale protože je to nevhodné prostředí, hodně tam svítí slunce, je tam málo vody, tak plísně a bakterie tam prakticky nejsou. Opět tedy lze říct v tomto případě, že ač to vypadá nevábně, zatím tam není poškození takové, které by bylo alarmující, ale ty synice, jak vidíte, ty zde jsou a jsou i metabolicky aktivní, takže úplně bezproblémové to není. Ty synice totiž jsou ty, které udělají tu první cestu do hloubky, je následují potom ty plísně a bakterie. Jak to vypadá? Ta koroze betonu je opravdu reálný celosvětový problém, především pro řízené stárnutí technologických celků. Tam si podávají substráty, chcete-li potravu, řasy a synice, které jsou primárními producenty, jak udělají první propálení dovnitř, už tam jdou za nimi bakterie, které zase tráví extracelulární metabolity, především cukry a organické kyseliny, ty už jdou potom do větší hloubky, vlastně následuje pokles pH pod 10, dostanou se tam bakterie, které jsou schopny potom rozpouštět železo. Všechny ty typy korozí se potom začnou kombinovat. Nejde jen o biokorozi, jde tam potom o chemickou korozi a atmosférickou korozi. A jak jsou obnažené výstuže, dochází nejen k krekerzi a k rozpouštění toho železa, ale také k odpadávání betonu v kusech, což už potom je funkční znehodnocení a jde opravdu o pevnost. Speciální úlohu v těch biodegradačních procesech hrají plísně, a to nejenom tedy v těch interiérových freských gobelíny, ale například ty betony, kde především plísně a synice jsou jednoznačně ty dvě skupiny organismů, které poškozují nejvíc, jsou nejschopnější propálit se do hloubky těch materiálů a dělat tam opravdu zásadní změny v kvalitě, ať už jde o pevnost, ať už jde o změnu barev, ať už jde o schopnost jít do různých typů materiálů, beton, železo, pálená cihla, pískovec, opuka a tak dále. To je opravdu zásadní skupina organismů, plísně a synice, které především díky produkci kyselin, enzymů a CO2 dovedou opravdu dělat zásadní problémy v těchto materiálech. Co s tím dělat? No především detekovat včas, a když už ten problém máme detekovaný, tak zamezit přístupu vody, snížit i vlhkost v interiéru a tam, kde jsme zjistili pomocí toho přístroje, který dělá opravdu včasné varování a kde je podezření na biologickou korozi pomocí tohoto přístroje, začít měřit více a častěji specifické typy měření, v případě třeba těch betonů, koncentraci vápníků, pokles pH betonu a opravdu se začít tomu aktivně věnovat, protože ten přístroj je především mimořádně účinný pro to včasné varování a v tu chvíli, když už ten problém máme, tak jsme schopni se zaměřit právě na ty hotspoty. Pak už je potřeba jít po konkrétních typech materiálů a opravdu díky tomuto včasnému varování jsme schopni řízeně řídit to stárnutí materiálu tak, aby jsme zpomalili stárnutí, omezili znehodnocování například interiérových fresek nebo exteriérových soch v těch památkách nebo řízené stárnutí mostů, chladících věží, přehradních těles a tak podobně. To je základní tedy vzkaz této přednášky, že procesy ataku biokoroze a prorůstání mají své zákonitosti. Jestliže pronikneme do těchto zákonitostí, jsme schopni chápat souvislosti a také rozlišit, které organismy jsou bezpečné a nebezpečné, například takové zelené řasy, ty jsou sice na první pohled viditelné, ale nejsou zdaleka tak nebezpečné jako plísně, synice
nebo bakterie. Takže jsme schopni kategorizovat organismy, které jsou schopny poškozovat materiály, a také víme, které organismy jsou schopni poškozovat jaké materiály, protože se to liší i těmi materiály. Tím jsme schopni zjišťovat jejich strukturu, čili které organismy tam jsou, detekovat jejich metabolickou aktivitu, a to slouží jako včasné varování při kontrole biokorozí, a jsme schopni rychle potom nastartovat obranné mechanismy typu specifická měření a dát opravdu taková opatření, která budou chránit. V praxi velmi často se setkáváme s tím, že prostě tam někdo nastříká nějakou biocidní materiál. Ten biocidní materiál založený na halogenoidech, jako jsou chlor, brom a podobně, zase dále poškozují armaturní výstuže. Takže je potřeba dobře volit právě ta opatření, která lze volit dobře právě na znalosti interakcí beton a armaturní železo pro konkrétní typy organismů, které se tam vyskytují. Takže, abych uzavřel celkovou myšlenku, podstatné je, že pomocí takovýchto přístrojů, jak jsme vyvinuli, jsme schopni včas detekovat riziko biokoroze, ať už jde o mosty, památky, chladící věže, a takhle včas detekované nebezpečí biokoroze nám je schopno ušetřit miliony, protože rozpozná, jestli jde o poškození jen estetické nebo i funkční, čili abychom nechodili slepými cestami a byli schopni poměrně rychle zareagovat pro konkrétních případech na konkrétní riziko. V tuto chvíli vám děkuji za pozornost. A můžeme spustit dotazy, kdo jste online. CZSK Pavla. Je tam živý. Moc krát děkuju za přednášku, zatím dotazy nemám, je to krásně srovnaný. Já jsem jinak z fakulty stavební z mikrobiologické laboratoře. Děkuju za informace. Budeme rádi, když budeme schopni komunikovat, protože my víme, kolik pracovišť se i takhle zabývá touto problematikou, a jedna z myšlenek je prostě spojit ta pracoviště, protože každé to pracoviště používá jiné technologie, jiné metody detekce. A právě třeba konstruktéři nebo statici mají zájem prostě mět nějaké informace na to téma, jestli jsou tam organismy typu třeba ty řasy, nebo jestli jsou tam sinice, plísně a jaké typy. My jsme si plně vědomí, že třeba ve světě to early warning je teďko velmi žádané, ale zároveň, protože ti praktici chtějí rychlé rozhodování typu je tam problém, není tam problém, ale všichni, kdo do toho vidíme trošku hloubic, potřebujeme se podívat více pod sukenky, více pod povrch. A tam už víme, že nestačí říct, jsou tam bakterie. Já potřebuji vidět, co je tam za skupiny bakterií, jestli jsou tam bakterie, které jsou schopné depolymerovat beton, rozpouštět železo, prostě ty funkční skupiny. A to už je potřeba dělat real-time PCR, je potřeba dělat opravdu tu molekuláru k tomu, která úžasným způsobem pokročila. To, co bylo před 5-7 lety, když my jsme připravovali tento projekt, tak to bylo téměř oblast snů a přání. Dnes je to realita a dnes lidi chodí po tisících na COVID a málo kdo ví, že prostě tam funguje normálně to PCR-ko. Takže to jsou dnes rutinně používané metodiky a tam je potřeba jít, ale ti praktici chtějí ze začátku základní rozhodovací schéma, je tam problém, není tam problém, máme se soustředit na hotspoty, máme tady obrovský most, ten most má 100 metrů a celý má problém, nebo mají problém třeba jenom tyto dva pilíře, nebo tady toto tažné lano. Jo? A toto je schopno ten přístroj říct,
A to je opravdu ta obrovská výhoda, že jsme schopni ten přístroj vzít do terénu, že nemusíme to nosit do laboratoře, odebírat ty vzorky a tak dále. A přímo v terénu řekneme, teď jsou tam tady tyto skupiny, tady na tomto pilířu je daleko víc plísní, zaměřte se na problematiku tohoto. A tam odebereme ty vzorky, tam je vezmeme na to PCR a tam teprve, čili my omezíme množství vzorků, které je nutno tahat do laboratoře, protože jsme schopni opravdu se soustředit na ty hotspoty. Jo? Tady mě kolegové podsouvají, abych vám ukázal in natura, jak to vypadá, ale budeme mít, můžete se podívat za chviličku na to video, vlastně toto je, tady vlastně, tam uvidíme podsukénky, tam vám zablikáme tím, jak se to spustí. Takže takhle to vypadá, není to nic obrovského, co by bylo těžké. Já si to vezmu do terénu, přiložím to takhle na ten povrch a hnedka vidím na displeji, co vlastně máme. Tady máme krásný lustr Průhonického zámku. Takže takhle to vypadá in natura a je to... Já si myslím, že to je pokrok, je to střípek do mozaiky a neleze to do zely zatím nikomu z dalších pracovišť ani po světě, protože tento přístup zatím nikdo neměl, ať všichni toužili potom mít schopnost přímo v terénu říct a rozhodnout. Taková to je variabilita a naberte mě z tohoto a z tohoto a z těchto a z 40 míst, které my oblíkáme přímo v terénu, si vezmete 5-7 vzorků do laboratoře. Ušetříte peníze, ušetříte čas, ušetříte rozhodování. Můžu k tomu jenom něco poznamenat? Určitě. My máme v praxi problém, že když se odebírají vzorky, tak se my teda hlavně řešíme teď plísně, bakterie trošku opomíjíme, ale že vlastně rozhodování, když to potom kultivujeme, jestli jsou to spory nebo aktivní mikroorganismy, no. Vím, že se to v některých laborkách trošku opomíjí. Že prostě rozumíte mi. Rozumím velmi dobře, ale to je taktéž případ bakterií, ale je to taky případ, jo, prostě máme dneska mikrobiel rozlišují takzvané kultivovatelné bakterie. Prostě my je odebereme, my vidíme dokonce, že jich je tam dostatek, ale my je nerozkultivujeme. To je problematika prostě mikrobiologické praxe, ale to je mimo jiné teda samozřejmě to, že my je tam takhle in situ naměříme, ale pak když je vezmeme na to PCR, tak to je hodně citlivé a my si je tam vlastně namnožíme. Jo? Takže my jsme schopni tam zdetekovat i tu trošku, co tam je, třeba těch železitých bakterií, nebo těch se většinou hodně, jo, těch jsou tam mraky, ale jsou tam jiné problémové plísně, které produkují třeba enzymy a rozpouští nám třeba ty fresky a najednou ta freska není tak barevná, jak byla, protože oni jdou po speciálních barvách. Některé barvy, jak víte, jsou z těžkých kovů, takže do toho nerezou a jiné barvy jsou prostě třeba pryskyřičné a na těch si smlsnou okamžitě. Jo? Čili najednou ta freska nemá tu estetickou a historickou hodnotu, jakou měla. O gobelinech nemluvíme, protože to jsou ještě celulózní materiály velmi často, takže tam to jde velmi rychle. Ale v těch exteriérech je to tak sami. Replika na vaši věc, že se zabýváte hlavně plísněmi, přece jenom bych apeloval, chápejme, že to je to mikrobiální konzorcium. A vždycky tam nejsou jen plísně nebo jen bakterie. Oni si totiž, a to je to důležité, podávají ty substráty. Něco umí rozložit plíseň a ta skončí někde. A ten substrát by se hromadil, ale v té přírodě, v té praxi, okamžitě na to skočí bakterie a pokračují v tom rozkladu. Toto je realita. To, že my v laborkách umíme dělat jenom bakteriemi a jsme experti na bakterie, my se cítíme být zase celkem dobří v těch autotrofních organismech, jo? Ty řasy, sinice, rozivky a tak dále, jo? Které jsou taky dobrý šikulky, jo? Ale zároveň víme, že takové rozivky nebo zelené řasy nemají tu enzymatickou výbavu, jako mají sinice a ty sinice, to jsou opravdu extrémně schopné organismy rozložit cokoliv. A tím, že mají ještě extracelulární biopolymery, typu polysacharidy třeba, tak na nich rostou potom ty bakterie a to už potom, jak se to jednou rozjede, tak už to prostě se těžko zastavuje. A pak jsou na tom i ty vaše plísně. Jo?
Já nevím, jaký je teď to mechanismus, ale rozhodně budu rád, když na třeba sinice@sinice.cz pošlete nějaký e-mail, kontakt. Jo? Jsme otevření jakékoliv spolupráci a jsme výhodní pro spolupráci tím, že nikomu nelezeme do zily. Nemáme ty ambice a spíš bychom chtěli opravdu to nabídnout, protože teď ten patent je připravován jako podaný pro mezinárodní patent, protože jsme si vědomi, že to je celosvětový problém, ty biokoroze. Moc krát děkuji za nabídku, protože scháním lidi ke spolupráci a já jsem původně molekulární genetik a biochemik, takže tohle to je, co mě vyloženě baví a chtěla bych se k tomu aspoň trošku vrátit, akorát zatím připravujeme k tomu laboratoř, protože přece jenom na stavební fakultě jsme začínali s málem, ale už jsme dobrý, už toho tam máme hodně. Úžasný, lze opravdu na to podávat potom společné projekty, které lze i dovybavit tu molekuláru. Jo? Máme taky nějaký PCR a nějaký detekční, takže dá se to poskládat. Výborně, skvělý. Děkuji za účast a budu se těšit na akční kooperaci, spolupráci. Taky moc krát děkuji, bylo to krásný. Můžu vaše informace, že jste to měl krásně srovnaný, některý poslat studentům dál? Nebude vám to vadit? Nebude mi to vadit, proto to děláme, aby se to šířilo. A máte-li opravdu niterný zájem, tak ještě bude následovat video, který popisuje prostě práci s tím přístrojem. Jasně. Interpretaci. Takže i k tomu potom můžete mít dotazy. Jo, super. Moc krát děkuju. Takže to nesmím posílat studentům nebo smím? Můžete, to víte, že jo. Děkuju moc krát. Já myslím, že tohle je opravdu krásně ucelený. To, co mě čas od času chybí v přednáškách. Děkuju. Rádo se stalo. Tak, a teď to mě nějak vypnete, nebo? Prosím? Tak pojď pustit to video. Následuje přestávka na kávu. Vypni mikrofon, vypni toto. Dáme si 5minutovku a dáme video.
A už jdeš slyšet. Už jdeš slyšet, jo? Pak to probereme. Jako... Tak. Budeš být slyšet a už jenom. Teďko dokonce i vidím. Tak. Krásný den vám přejeme. My jako další část přednášky o biokorozích jsme připravili takovou prvotinku video, které se pokusím teď nějakým způsobem komentovat. Jedná se o přístroj do terénu, který vlastně jehož podstatnou výhodou je, že nemusí biokoroze hodnotit způsobem klasickým, jak se to do současné doby dělá. To znamená, že se seškrábnou povrchy, zavezou se do laboratoře, zanalyzují se v laboratoři a do týdne, do dvou, do tří máme výsledky. Požadavek praxe byl vyvinout přístroj, který bude přímo v terénu, čili bude přenosný, schopen zhodnotit skupiny organismů, které se tam vyskytují a na základě toho, jako včasné varování, interpretovat, jestli jde o poškození estetické nebo o poškození funkční. Tento přístroj vlastně je výsledkem projektu, který jsme měli na Botanickém ústavu Akademie věd. Je to v tomto případě už čtvrtá verze, jsme stále vylepšovali, takže si pojďme ukázat, jak se s ním pracuje a co umí. Vidíte, že má manžetu, která uzavře v podstatě ten sledovaný objekt tak, aby tam nepronikalo světlo z okolí, protože jde o metodu optickou založenou na fluorescenci. Takže my si uzavřeme ten sledovaný objekt opravdu do tou manžetou. První snímek jde normální fotografie digitální, která si udělá snímek na tom. Následuje sekvence na řasy, posune se revolver na synice, dále vyfotíme snímek na rozsivky, dále nám jdou bakterie a dále jdou plísně. Vidíte, že jdou takhle tři proti sobě, je to skrz optiku. To, co nevidíme okem, je, že zároveň se udělají tři intenzity toho osvětlení, takže z každého snímku máme 9 snímků, 3 intenzity a 3 opakování z každé intenzity. Když přijdeme do praxe, tak vidíme různé zelené fleky. Ne každý zelený flek, který vidíme, musí být nutně nějaký poškození autotrofními organismy typu řasy, synice, rozsivky. Viděli jste mosaznou sochu. Toto, co vidíte, jsou vlastně vyluhovaná měď. Na tom vám vůbec nic neporoste, to je biocidní vlastně flek. Ale vidíte zde třeba, že už jsou řasy a synice. Takže potřeba je vybrat si místo, které nás bude z nějakého biopoškození zajímat. Vidíte, že na okraji tady jsou zelené řasy a to černé už mohou být plísně bakterie. Nejdřív si přiložíme ten přístroj k sledovanému objektu tak, abychom si vyfotili, jak je tak v původní verzi bez jakéhokoliv ošetření. Protože kolikrát přijdeme na místo a ten beton nebo ta socha jsou suché, rozumějte, budou tam ty organismy metabolicky neaktivní, takže my si potom nastříkáme normálně čistou sterilní vodou ta místa zvlhčíme, čímž opravdu metabolicky zaktivujeme, pak nastříkáme fluorogenní substráty na bakterie a na plísně, tak, aby jsme si fluorescenčně zviditelnili plísně i bakterie, protože zatímco řasy a synice mají autotrofní fluorescenci, autofluorescenci pomocí pigmentů, které tam mají, tak na plísně a bakterie to musíme zaktivovat. Počkáme, až to zreaguje a pak znovu přiložíme přístroj, přitiskneme tak, aby jsme tam neměli vedlejší zdroj světla.
vyčkáme, on si to zaostří, udělá nejdřív tu fotografii normální, čili digitální fotografie toho povrchu, akorát že mírně zvětšenou, samozřejmě při tom umělém světle. A následují potom ty sekvence, tak jak jsme si to ukázali na začátku, řasy, sinice, rozsivky, bakterie plísně a jednotlivé ty vlnové délky. Každý ten snímek je snímán, jak jsem říkal, při třech, takže vidíte, že ten první je třeba přesvětlen. Při nižší osvětlení je už normální a pak máme slabší osvětlení. Je to proto, že když někde máme méně těch organismů, tak při slabém osvětlení oni bychom je tam vůbec neviděli. To byla vlastně potom požadavek praxe, že to chce mít citlivější a ještě citlivější, proto jsme nakonec zavedli softwarově, že tak, jak to máme, děláme různé intenzity osvětlení. Takže vidíte, že ten první snímek v tomto případě je vždycky vlastně přesvětlen. Teprve z toho druhého a třetí intenzity budeme zpracovávat softwarově analýzu obrazu, tak, aby jsme opravdu byli schopni mět správnou intenzitu osvětlení, což je velice důležité právě pro tu citlivost. No a vidíte, že tam máme jak tedy řasy, něco nám tam ukazují dokonce i bakterie, byly tam sinice. Takže když si to potom vyhodnotíme, tak to vypadá přesně takhle. Tady máme to přehledové foto a vidíte to, co bylo na první pohled zřetelné před i po. Je tam hodně řas. Vidíte, že tady nejsou prakticky žádné sinice, což je zajímavost. Ale vidíme, že zde jsou bakterie a je jich poměrně dost a jsou zde dokonce i plísně. Takže je potřeba se mít na pozoru to, co vypadá jenom jako estetické znečištění a problémový, tak zrovna v tom místě jsou i plísně a těch plísní tam není málo, takže bude potřeba se například tomu pověnovat. Tady máme další takovou lokalitu a to je materiál dřevo. Jsou dřevěné ploty, dřevěné kůly a nevypadají vábně, vypadají dokonce celkem hodně zarostlé a poškozené. A otázka z praxe zněla, je to jenom estetické poškození, nebo je to funkční? Bude to strávené dřevomorkou, jsou tam plísně, nebo jsou tam jenom na první pohled viditelné řasy? Čili postup stejný, přiložíme, naměříme bez ošetření, pak teda ošetříme fluorogenními substráty, nastříkáme reagenci fluorescenční na bakterii a na plísně, necháme zreagovat. A poté, co to zreaguje, přiložíme zase přístroj tak, aby nebyl žádný zdroj vedlejšího osvětlení a necháme opět projet celou tu sekvenci. Za necelé 2 minuty, za 1 minutu a 3/4 proběhne celá sekvence, vyhodnotí software všechny ty intenzity, tak jak jsem říkal, jsou 3 intenzity, každá intenzita má 3 opakované snímky, takže máme 9 snímků z každé vlnové délky. A pak vlastně následuje speciální software analýzy obrazu, který nám vyhodnocuje intenzitu toho osvětlení a určí nám, jaké jsou tam organismy a kolik těch organismů v těch jednotlivých skupinách se nachází v které vlnové délce. Opět, jak vidíte, probíhají sekvence, ten člověk, který to ovládá, to vidí okamžitě v terénu, takže mnohdy nemusíme čekat, až to zpracuje ten software, protože přímo z toho displeje už vidíme, jsou-li tam řasy, jsou-li tam sinice, kolik je tam bakterií, kolik je tam plísní a podobně. Samozřejmě pak nám to dá takovou přehlednou tabulku, která nám opět ukazuje, že digitální fotografie ukazuje tak, že máme tady zase hodně řas, ty tam naprosto dominují, prakticky vůbec žádné sinice, ale také prakticky žádné plísně a žádné bakterie. Takže to, co vypadalo, to, co jste viděli zelený celý, tak tam zůstává zelená barva. Tak tady občas nějaká bakterie je, ale když se podíváte na tu škálu, tak to je právě v té oblasti, kde jich je málo. Co nám to říká? Taková zajímavost ze světa teďko. Desinfekce, snaží se všichni desinfikovat a vznikají mikroorganismy, které jsou rezistentní na antibiotika, na rezistence. A jedna taková absolutní novinka v oboru desinfekcí a biokorozí je, že nestříkáme na ty povrchy biocidní látky desinfekce.
stříkáme tam směsi organismů, které jsou neškodné a které opanují ten povrch a vlastně nepustí tam ty další organismy. Takže se na to stříkají třeba směsi bakterií, které na rozdíl od řas, které jsou také neškodné, nedělají estetické poškození, postříká se to těmi bakteriemi a už se tam nerozrostou potom plísně. Už tam nepustí ty řasy. Takže tam probíhá permanentní chemická válka mezi těmi organismy, což je zajímavost, co se právě zjistilo dlouhodobým studiem těch biokorozí, že tam bylo hodně bakterií, ale nebyly žádné poškozené ty materiály. Pak se zjistilo, že jsou takzvané hodné bakterie, které to vlastně opanují ten materiál a nedopustí plísním například nebo sinicím, aby se tam rozrostly. Takže to je jedna z možností, že toto tady prakticky je, že ty řasy to se tam rozrostly, ale jsou to řasy, které známe z literatury, že řasy jsou schopny produkovat biocidní látky proti bakteriím, proti plísním například. Jo? Takže může to být zrovna ten případ, takže vidíme, že tady zrovna jsme narazili na možnost, která možná v terénu je využitelná, protože ač to vypadá ošklivě pro někoho, zeleně, pro mě ne, tak to rozhodně není funkční poškození, je to jenom estetické. A tady si ukážeme ještě třetí možnost, zase stejný princip. Máme betonové, to je to zábradlí, jak jsme měli v přednášce. Podívejte se tady dole, jak už je celý to rozpukaný, ty okraje. No ale ten vrchní plášť, teda se ptáme, jestli je na tom tak špatně, smaží na to slunce, moc vody by tam nemělo být, jestli to má poškození, kterými organismy zjistíme poměrně rychle. Čili zase sekvence snímků. Na začátku nastříkat, ovlhčit, oživit organismy, nastříkat fluorogenní substráty, bakterie plísně, přiložit a do minuty a tři čtvrtě opět máme strukturu organismů, které nám ukazují, že v tomto případě to bylo to, co jsme viděli prakticky zkušené oko na první pohled, řasy sinice. Prakticky žádné bakterie, prakticky žádné plísně, čili opravdu ten povrch není tak oživený, jako ten beton ze spodu, když si vzpomenete pod tím, jak to bylo úplně upadané kusy toho betonu. Tam se drželo víc vody, tam bylo větší život a kde je voda, tam je život a tady na vrchu není voda, je tam tudíž podstatně menší život a ten přístroj nám to přímo v terénu takhle ukáže, že to opravdu tak je. Takže to jsou ukázky vlastně toho. My jsme v rámci toho projektu potom udělali několik takových poustrů, kdy jsme chodili měřit především hrady, zámky, ty památky. Na to byl ten projekt zaměřen primárně. Proto vlastně byl požadavek těch památkářů, aby to nebylo invazivní metoda, aby jsme neseškrábávali ty materiály a donutili nás vymyslet něco, co bude opravdu takového, že nebude ničit povrchy těch materiálů a nechá opravdu jenom takhle ty fluorescenční metody. Takže opravdu mikroorganismy přispívají zásadní měrou k chátrání památek. A to nejen exteriérových, ale také interiérových. Takže to se ukazuje jako téma, kterému bude vhodné se věnovat, protože zatímco v exteriérových památkách některé můžeme originály opravdu chránit a odvést někam pod střechu a dát vystavit na most třeba nějaké kopie svatých, tak interiérové památky, hrady a zámky, jsou zásadní problém, kdy je podstatné, aby se kasteláni a personál naučil například větrat v dobu, kdy není třeba po bouřce, kdy nenasajeme vlastně zvenku vlhký vzduch, který na chladné stěně hradu a zámku najednou dojde ke kondenzaci, nastane rostný bod a tam najednou ty gobeliny začnou být vlhké a začnou plesnivět. Čili není nutno vždy aplikovat biocidní látky, které mohou poškodit ty památky. Je potřeba pracovat tak, abychom třeba omezili přístup vlhkosti a mokra. Čili nachází se teď na tom pracovišti jakési know-how v tomto oboru a budeme rádi za jakoukoliv spolupráci. Děkujeme za pozornost. Prosím. Je-li ještě někdo online a nebude to dotaz, co bude k obědu, tak se můžeme zeptat, jestli k tomu jsou nějaké dotazy či připomínky, prosím. A to je jako když je online výuka na vysokých školách, když se člověk zeptá,
Tak no response, protože všichni to mají mutný a asi si zrovna dělají oběd. Tak se loučíme, děkujeme za pozornost.